Nejprve si opět pomocí ikony Grid nastavíme mřížku na doporučený rozměr 50 mil. Nyní prostřednictvím ikony Move jednotlivé součástky vždycky uchopíme a pomocí pravého tlačítka myši rotujeme a součástku umístíme na plochu. Jednoznačný návod, jak pouzdra součástek rozmístit, neexistuje. Je to otázka citu a znalosti v oblasti elektrotechniky. Tímto způsobem pokračujeme tak dlouho, dokud všechny součástky nerozmístíme na desku plošného spoje.